Já být prdící bizon. Já náčelník kmene Zestéků. Co tady chtít? Bílý muž a bílá žena. Bílá muž a bílá žena chtějí přijít projít si naši indiánskou stezku. A indiánská stezka, tak to já se muset poradit se šamán. Zakopat válečná sekera. Jít ke mně, syn a dcera, bílý muž. Tak pojďte, děti, pojďte za náma. Pojďte. Jít ke mně. Kdo se mě nebát? Bojí se, jo? No, bojí se. Pojď ke mně. Jestli ne, tak zvedni ruku. Pojď ke mně. Podržet. Dát sekeru do jáma. Všetci sednout. Přinést dýmku míru. Jestli vy chtěli jít indiánská stezka, vy muset prokázat svoje. Půjdete po cestě, kterou vám ukážeme, na začátku je mapka, projdete si veškeré disciplíny, které si splníte a dostanete za tu čárečku. Vy musíte prokázat svoje odvaha, bystrost, hbitost, mysl. A potom, až to všechno splníte, dokážete, co umíte, zajdete za šamanem, za náčelníkem, kde ukážete svoji ruku pomalovanou. Vy dostat odměna za vaše schopnost. Dostanete odměnu v podobě pamětního listu, dalších odměnů, ale na základě jedné věci, že každá disciplína má nějaký obrázek. Ten obrázek si musíte zapamatovat. Minimálně tři obrázky musíte říct náčelníkovi a šamanovi. Indiánská stezka. Jít.
to tak. Tak jedem, jo? Pust, pust. Pajku, máš ty fixy? Ano. Tata nedělají čárky, jednou dejíš tady Jarovi. A je mohl udělat Jara u toho hlana, když tady, a pak se vystřídáme nějak. On tady chudrží vás za to jednu stůl. Tak holky, pak půjdete k tomu hlanu zrovna, jo? Ale... A pohladíš ho, dívej, jaký on má tady dřívu. Yeah. Určitě je. Je to koní. Yeah. Tak. Ale jaký nic. A tady má... Eličko. Aho, přeskočíme s koníkem. A počkej, tady. Aho, přeskočíme. Tady pěkně. Aho. Tady to je. Dáme time out, nestřílet. Jdu zvednout tu mrtvolu tady. Jak mě to trefí do zadku, tak se mě netrejte. To je bonus. To je sice za 100 bodů, ale... Dostanete čokoládu. Králík, seď. A pal. A pamatuj si Bizona, jo? Bizona na barevné. Bizon, tak. Jo, tak. Ten Bizon se strašně bojí hadů. A potřebuje se nakrmit, ale aby to mohlo, víš? Tak musíš vyplašit ty hady. Tak kurko, trefky to musíš se zapíšnout se kilka, tak si to... Stačí, když trefíš ten. Tak, to je žlutej, zkus tu kobru. To je hned, no. No, tak sazda. Tak. Dobrý, tak. Abyš je nakrmit. Žůra, jsi. Tak. Musíš trefit některýho hada? Pač. No. Můžeš jít blíž, nemusíš jít zapíchnout, stačí, že praští, ještě běž blíž. Ať se můžeš Bizona najít. Tak, trefil. To je ono. Skoro. Kolik. Tak. No. A plazice, jo? Až na ten červený koberec. Víbeš, ale nepamatuješ, že? Plazit, pozemí, plazit. Peresko, pozemí, plazit. Tak, ano, tak. Zarek, schovej trošku rolu. Ano, to je ono. Ano, ta je malá, tak to je. Už na tobě skáče Favo. A tady jak ptá to? Jo, to je Favo. A bůba noha má. Tamhle se vleze a tady se plazí. Tady ještě domů. A plazí tam. Tam musí plazit. Plazit. Tak. Pod tým, plazit. Tak, ano, správně. Máme? To je klidně za jeden, za druhý. Hada, no ty jsi šikulka. Honzo, dělej. Oni musí tam nakrejit oblečený. Bacha na kobu. Ale už je tam ustanovila už pekáčky. Aha, říkám, já to jenom obletím. No, ano, my jsme nakonec už poslední. A jako za potokem není nic, je? Ne, my jsme to právě tak dali, že už ne, aby se tam je blato a... Dobré. No. Ale co dělá? Plazit, dneska to máme na plazení. Ne, tak prolízání. No, jsme hadí. To je horší. Jsme hadí. Si dojde k tomu.
ona je strašně potala, že se na ně máte svůj lidí, ale nemáš moc, to že? Aby to taky nebudu držet. Ano. Pamatuji si, co máme, obrázek? Výborně, super. Počky proti mě. No, zoběž si to máme. No, jdu na maželáře. To nevadí. Maželáky dám čáry spokojit. Jo? No super teda. To je opičák. Pojď, pojď sem tady. No. Pojď mi jeden tady, my máme tady koně. A začíme. Hopla. A jde, utěkáme. Pojď koníčka. Tak. Tak a podles, podles. Dobrý. Nožky. Tak. Tady mezi kuželama. Hone, mezi kuželem. Hone, už ti dohání koníček. Tak. A to jsme tebe chceme poslet a perfektní vícepem, pořádně vícepej se, ať vás nebolí ruce. Jo. Děkujeme, vy jste výborní. Udělání úžasný. Nemáš šok? Překřížíte nohy, dívejte, takhle si ho překřížte ty nohy, dejte do něj buben a pohraz. Ještě Adam, jo? Začal konečně stavit.
vzadu, ne? Vyhlašujeme závěrečný tanec rudých tváří. Řestékové se vám předvedou poprvé a naposledy v této sezóně. Tak, takže zájemci o tento nevídaný, neslýchaný tanec, který pustí náčelník Řestéku. Pojďte se prosím zhromáždit kolem. Podpořte nejenom vašimi pohledy, ale i třeba zpěvem, potleskem. Tak jsou tady bubeníci? Jo! Bubeníci, pojďme! Výborně, jsou tady náčelníků v Řestéku. Bledé tváře připravený. Důdoši také. Takže potlesk pro náčelníka v Řestéku a jeho kmen. Tak závěrečné pouvo. Děkuji vám bílé tváři za účast, že projít stezka odvaha a těšit se příští rok na všechny. Díky. Já mám taky. Já mám vysoutěžit.
Super, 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 super,